Poi tu. Megan. Poi che mi è? Pacem. Megina. Poď ke mne. Poď, Maggie, poď sem. Vylez. Maggie. Poď sem. Poď dopředu. Megina, poď. Poď sem. Poď vylez. Megin. Poď. Poď sem. No. No, vidíš, že to jde. To musíš opatrně s tím, Girus. No. Tak počkej, ty to chceš ovízat? No. To musí opatrně, no. No. Pěkný den přeje Megina. Ano, aj Megin. No, musíš opatrně lízat.